Dobrý den. Dobrý den. Já bych vás poprosil, jestli byste se mohli představit, můžete říct pouze křestní jméno. Já se představím klidně normálně. Jiří Beneš. Já jsem Dominik Necemer. Syn. Takže jste otec a syn. A já se vás zeptám, co se stane v životě člověka, že prostě zůstane venku na ulici? No, u mě těch důvodů bylo více, jako samozřejmě dluhy, exekuce. A ze dne na den jsem přišel vlastně o nějaký majetek, který mý rodiče nastřádali za celý život. No, těch důvodů může být i víc, třeba i zdravotní a podobně. Asi většinou ty dluhy, protože ten exekutor je většinou nemilosrdný. Jako určitě. Dal nám půl hodiny na vystěhování bytu v Karlových Varech 2+1 a byl velice nekompromisní. Jako. No. Skoupila naše pohledávky, které se předtím nastřádali za ty leta, do půl hodiny a pustit 2+1 byt je docela těžký se vším všudy. To jsem si opravdu mohl vzít jenom pár triček a kartáček na zuby si to samé. Jakou roli ve vašem životě hraje alkohol? Momentálně dost. A nebo drogy, a nebo jiný závislostní chování, třeba gamblerství nebo... Takhle. Alkohol momentálně ano, protože to, aby člověk přežil jako vůbec venku, tak to je samozřejmě. To je samozřejmě, no, spaní, to je těžký. A vůbec já jsem dokonce už docela nemocnej z páteří a veškerý klouby, artrozy. Takže tohle to mě, dejme tomu, sklidní. Drogy jsem v životě nebral. Já jsem toho naprostý odpůrce. Jako já, když vidím člověka, no, když si třeba zakouří, tak ani ne, ale tady ty různý, co jsou na těch těžkých drogách, tak se nedivím, že páchají potom kriminalitu, aby si na to vydělali. Jo. No. A pak jsou dementní a většinou, no, skončí většinou velice špatně. Jo, gamblerzel jsem chviličku, před pár lety, no, a pak jsem zjistil, že to nemá absolutně vůbec žádný smysl. Jo. Ale dokud člověk může normálně pracovat a přijde, dejme tomu, k nějaký tým svýmu výdělku, protože momentálně pobírám akorát sociální dávky, tak z toho se asi moc gamblerit nedá. Ale hlavně jsem to vymazal z hlavy. Jo. Teď se vás zeptám, teď to bude otázka na tělo. Zázračná otázka. Co by se muselo stát, abyste byl ve svém životě šťastný, vy a váš syn? Šťastný. Zkuste si představit, že se ráno probudíte, a co se stalo přes tu noc? Přes tu noc to nevím, ale šťastný, já bych byl třeba šťastný momentálně, abych někde bydlel normálně, jako normální člověk, někde v paneláku. A by byl, jdeme tomu, zdravý a mohl si vydělat. Ale že mu umřeli minulý týden dva hned. Takže minulý týden zemřeli dva, jo, kluci. No, jo. Jeden ve středu, druhý ve čtvrtek, nebo oba dva, tak nějak přibližně. A oni byli ve stejný den? No. A byli dlouho na ulici? Moc no, ne. Ten Peťa byl nějak asi rok, dva. Tak nějak. A ten Čavajda, ten tam se nepovedl s rodinou, umřela mu maminka, odkázala byt dětem, ať se rozdělí, ale oni jsou... Oni ho vlastně vyštvali, no. Oni ho vyštvali, jsou rozenci, no, tak teď byl na ulici, tak já nevím, 2-3 měsíce, no. Ale... Já jsem mu právě dal tu termofolii, ne? Jo. No. A oni si neuměli zabezpečit ani ten stán, jako, jo. He? Právě leželi jenom na zemi a počítám, že byli oba dva už taky dost nemocní. A vím, že tady ještě někde je Marián, že jo, schovaný. No, Mariána taky nikdy najít. Dneska Alice hledala i toho. Si domluvili schůzku v 9 ráno u Kašny. Jak se jmenuje? Joška. Ten... Perský. Jak se jmenuje? Perský. Jo, Perský, jo, mi to vypadlo, no. No. A nějak se minuli, tak toho chtěla taky mu pomoct veškerý doklady nějak, protože on se do 17 let žil tady, narodil sice v Čechách, tak neví vůbec, jaký občanství má. Jo. To bude od 17 do teďka. On
byl na Slovensku hodně let i s rodičem a s manželkou a tak nějak. Už ho chtěla vyhledat v evidenci, ale musela by mít rodný číslo. Jo. Aspoň, no. Datum to... narození. No, ani by... nemusí mít rodný číslo, stačilo byl datum narození. No, to já nevím. To já taky ne. No, včera jsem mrzl dobře už. To jo. Já jsem sehnal tohle, ale... Vídej, no, tak on to taky časem odpadne. Hm? Já si dám nohy takhle pro změnu, ale to není furt stejný, no. Já jsem se vás chtěl zeptat... Jsme kapesníček, kapesník. Teď vlastně přituhuje, že jo? No, tak se tom... změnila situace s tím letím právě, no. Jednou zima, pak zase dva dny lilo teďko, že jo? No, to lilo hodně, no. To jsme nevylízli ani ven. To jsme nevylízali ven. A člověk musí ven, jako, nemůže být zavřený v tom malém prostoru, jako. No a ta plachta, ta vám nějak pomohla? Ta drží, ona je menší, ale odráží všechno, jako. To je držák. To je držák. Jsme to dobře ukotvili, jako, a... To ano. Paráda. No, to jde. Já jsem mluvil s Mariánem v pondělí a ten mi říkal, že je taky v lese. Jo, ale neřek... tady někde. On většinou spávával tady, ale teď se asi předměděl. Ježíš, já musím Alici říct, že s tím Čavajdou to není pravda, že neumřel. Neumřel? On je ve špitálu. Už teda více jak týden. Tak víš, ale jak umřel jde? Fenik. Kdy? Minulý čtvrtek? Předminulej už dokonce. Předminulej už. No, ten umřel, bezdomovec. Ten umřel a říkalo se i o něm a Míra přece, jak se chtěli dělat rozhovor, tak on tamhle ležel. Jako podivu byl i střízlivý, jako jo. Tendente. No, výjimečně. No já jsem totiž tudy šel s Alicí no. A on se tady dusil na zemi. Ten Čavajda. Čavajda. Uh-huh. A my se ho chtěli pomoct, jo. A jenom, že najednou zastavili měskáče, vyskákali, jo, vrhli se k němu a já jsem zdravotník, jako... profesí. Tak jsem říkal, že jsem zdravotník, že mu pomůžu a oni řekli, já jsem taky zdravotník a odehnali nás. Já jsem viděl hodněkrát takhle tohle toho, že tam měl jeden kámoš, už taky nežije, ten měl epileptický záchvaty. A taky vypadni pryč a přitom než přijela se nitka, tak půl hodiny stáli a neposkytli žádnou. Co myslíš, Michala, jo? No, Michala, no. Je po smrti, no. No a prostě... tu ten Čavajda, on se dusil zipem, on spolkl zip. Od bundy. To nám říkal Marián vlastně, no, že něco spolknul. Jo, protože tady, jo, ale tam i Alice mi to říkala, že... Pak tady vyběhl Marián s Ondrou, jestli znáte no. Ondru, Koloňáka. Tak oni vyběhli tady z lesa, šli k těm policajtům a jim říkali, že neví, co mu je a ty policajti, jako jestli mu něco neudělali. No. Ale, no, já nevím, to bych chtěl možná zavolat. Počítám do Sokolova, takovýhle lidi dávají na internou většinou, interní oddělení, aby zjistili co a jak, pokud něco spolklo, potřebuje to... No, no. Potřebuje to ven, tak to musí ven. Tak to už pak předají na chirurgii, ale interna... On by stejně venku jako nepřežil, jo? No to ne. Jestli to neudělal schválně, aby se někam dostal do tepla, nebo to je všechno možný. Jo? Ale on už nemohl chodit, on se plazil. On už nemohl. On se nemohl postavit na nohy. My jsme u toho byli s Alicí, když... Právě tomu Fenikovi, jak se nám dal tu folii tepelnou, ne? No. Tak jsme mu to dali, ať se zabalí aspoň. No a ten opravdu jako druhý den umřel. Jídlo jsme mu dali nějaký, ne? Nějaký... No a jsme koupili v tom levném krámě. No, ten sýr a tohleto, něco takového. Ale on, ten už byl podle mě dlouhodobě nemocný. Ten šel i s váhou dolů, měl rakovinu nebo nevím, ale jako... No, vím, že to byla středa, čtvrtek a teď už. No, přešel nás i nima, no. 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 Ale 2. září umřel na tom račáku, já jsem ho s klukama ráno koukal, mrtvej, tak jsem zavolal. Jo, další bezdomovec, jo, prostě umřel, no, Gala. On byl starší, on právě neunes to, že byl na té Daliborce kolik hodně let, 10-12 let, jako, a Daliborka skončila jako ubytovna, tak jsme ho stěhovali ven, on řekl, že si přeje být u rybníka. Tak přežíval teda měsíc v těch horkách, teda to byly ty extrémní horka. No to bylo, to by ani kapka nespadlo. No ale večer s ním kluci mluvili a ráno půl devátý nosem mu nějak tak do
odpoledne našel. No já jsem šel večer kolem a vy ne, tam s ním kecali no, ještě. Jo. Záchranku ještě přijel můj kamarád zrovna, no, teď jsem s ním taky mluvil nedávno. No. Řekli exitus a zavolali koronera. Nevím, na co umřel, no, ale těžký to ani neprozradili. My jsme nebyli rodina, tak... No, jasně, to se nedozvím. A oni řekli, ne, vás to nemusí zajímat. No. Jsi umřel, no, v noci, no, ve spánku, možná to bylo pro ně lepší. Protože... Já jsem ho vyřizoval teda na úřadu, aby si mohl zažádat na nějaký azylový dům nebo na nějakou ubytovnu. Takže... Ale on nechtěl. No? On nechtěl, už on rezignoval prostě, že po tolika letech ho vyhodí z té ubytovny. Nechtěl, no. A za další mi řekli jako... Paní Bertelová mi řekla, to není sranda. Tam musí doložit lékařské zprávy, je opravdu je tak vážně nemocnej. Jo. A čeká se na to třeba půl roku, rok i. Jo. Měl být v Královském Poříčí, kde mu umírá jeho bratr. Dobrý, takže se vidíme po delší době. Já bych se chtěl zeptat, jak jste strávili Silvestra a Vánoce? No, tak na Štědrý den jsme byli raději ve stanu zavřený, protože jako zaprvé na to nebyly peníze, aby jsme si mohli koupit někde řízek a salát. No, máma nám donesla. Jo, vlastně to je maminka děti. No, mamka mi donesla řízek. Saláta, no, no. Karpa. No, Vánoce, no, chodili jsme mezi lidi, ten no. Silvestr, raději jsme byli ne. mezi lidma, jo, protože to bylo veselý a nemůžeme být furt zavřený ve stanu, no, to jde. No a jak to máte s těma dokladama teď? No, tak pro doklady, konečně se to hejblo. Konečně. Museli jsme si na to vypučit, jo, protože žádná organizace nebude platit jako doklady někomu, takže jsme si vypučili, no a teďko v pondělí, a my máme na cestu. Přeznámí ho taky, že SMS-ka přišla, že máme hotovo, takže bude moc potom něco dělat s dokladama už. Jo. No, pak se na to bydlení, no a nějak normálně nejlet a pracovat. No, ozval se nějaký chlapík z těch Obrnic u mostu, on ta žije v Německu, že by tam jako byt pronajal zadarmo. Já to tam vůbec neznám, teda jako na sever Čech, tady jsem se narodil na Karlovarsku. To já chápu, já jsem mu to i říkal. Let. Zase si budoval známosti, viď? Ne, znova. To ne, to člověk by tam byl takový osamocený spíš, jako. No. To je takový smutný, co. Jako je to dobrá nabídka, ale... No ale pak vyřizovat zase veškerý nějaký zase doklady ostatní, jo. A ti to přeposílají nám. Pokud bych nepracoval, tak musím zase sociální věci vyřizovat zase někde jinde. To je jako opravdu špatný. No tak byla to nabídka z jeho strany, tak já mu to odřídím. Ale on ten pán, jako co jsem slyšel, tak on má na nějaký byty. Tenhle ten bohatý pán, sponzor. Přehnat ve Varech, to už by bylo tady lepší, jako. Jo, já s ním budu mluvit, tak já jsem na to zeptal. No. To říkal taky jeden takový člověk, a to jsem tomu nevěřil, že to je pravda, že by někdo někoho nechal 3 měsíce bydlet zadarmo. No, on mi volal kvůli no. tomu. Kvůli tam byla taky taková podmínka, že opravdu, aby ten člověk se potom snažil. No, to on měl taky, no. Pracovat. No. A pak, ať, bude pracovat, tak už si potom najde svoje bydlení, že jo? No a jak teda trávíte ty noci? Já vidím, že jako... noci. No, my raději zalezeme a jdeme spát. A když je na nějakou tu flašku vína, no, tak no. se spí líp. To chápu, no. To... Sice ty lezeš 10x čůrat, vždycky mě zbudíš. To je zase můj zdravotní problém, že jo? Nemocnej odledvin, tak... No, teď v lednu vlastně mají přijít velký mrazy, mrazy. To hlásili v televizi. A kolem tvojich narozenin. No, ještě pozdějiš potom. Ale to přijde 25 a to ve stanu už asi nevím. To už asi nedáte ve stanu. Jo? To už asi rupne. No, on popraskal jako celý už teď a přitom žádný pořádný mraz nebyl. No, tak on to je stan takovej letní. Že takovej, že jsi říkal plážovej, viď? No, plážový, to je léčený. Byl rozčílený. No.
Není, kdyby se našel někdo, kdo by měl nějaký starý stan, prostě takový ještě starý komunistický plátěný, ten vydrží všechno, když se na to dá nějaká plachta ještě, tak... Plachta bude, to tu budu mít snad příští. Ale ty umělý, já už mám úplně rozsekaný prsty, to prostě nejde ani otevřít, a abych tam musel podávat něco ještě, protože tam sněžilo tuhle dovnitř, a všechny deky máme mokrý, jo. To taky nebo chladí zrovna moc, teda nebo teplý. No, musím teda říct, že se našli dobří lidé, no, kteří posílali jakoby k nám věci, no, kterými jsme vám včera předali. No, já vám děkuju, teda hlavně za boty, protože konečně, já jsem rád za něj. Konečně chodím jako bota, že jsem neměl podrážku. Kalhoty, no, se převlíknu, až pojedu pro ty doklady. Špinavý do města nepojedu, na Sokolova. No a co to? Chodíte ještě do té sprchy tady, do té no, armády? No, teď jsme nebyli dlouho. Teď jsme nebyli. To bylo furt něco ve středu. A půjdu ve středu se ale jinak sprchovat, oholit a vůbec ať to nějak vypadáme taky. Takhle na nás lidi koukají venku prostě a on řekne hned, to je bezdomovec a tohle. A to jsou některý lidi, kteří třeba vám dají na rohlíky nebo něco, ale když vidí, my tak občas si dáme to čučo, že jo, no tak oni, na to nám třeba nikdo nedá. A některý řeknou rovnou, jděte do práce a tak nějak. A nechápou vůbec, co to je, být v lese a prostě tam nějak žít a nebo vůbec stávat do práce, tam naproti nám je fabrika, já bych tam šel dělat hned za těch 16 000 nástupní plat. No. A jako, ale jak tam můžu stávat někde na pátou, na šestou hodinu, zmrzlej, mokrej ze sněhu, jo, to vůbec nevím. No. A člověk zaspí o 5 minut a klidně ho jsou schopný vyhodit, jako jo. Pak člověk přijde i o sociální dávku. Jako. A to budík nemáme, viď? No, tam nám natekla voda nějaká, tak jak pršelo, a nemáme ani budík vůbec. Hodiny, já mám takový starý hodinky, nosím to u sebe. No. Ale jo, no. Teď jsem vyřešil konečně díky vám ty boty. A... O, tak boty sloužej. My jsme je dostali od jedné hodné paní sociální pracovnice. No. Jsme je dostali z azyláku sokolovského. Tak... Jo, to se chci zeptat, jak jsou ty popelnice na ty oblečení? Pro no, koho to je určený? To je pro Červený kříž. Pro Červený aha, tak to kříž. Nemá nic souvislýho. To ne. Mm-mm. To je minulé tě vyhnali, viď? Armáda spásy.